Všechny vás vítám u vaření s Jančou. Dnes to bude opravdu rychlé, protože pospíchám na směnu do práce a samozřejmě, aby měla rodina něco k obědu, tak si připravím lepenici s uzeným. Na lepenici potřebuju 1,5 kg brambor pro 3 lidi. Dnes budu vařit pouze pro 3 lidi. 0,5 kg kysaného zelí, které si vyndám ze sáčku a pokrájím. 1 střední cibuli, kterou si na oleji osmažím a zelí si pak přidám vlastně na základ té cibule. A tady jsem si koupila uzenou krkovici bez kosti ve váku. Tady je cena 139,90 za kilo, já jsem platila 75,80 Kč, když to zaokroulím 76 Kč. Je to 542 gramů a udělám si z toho 3 plátky. Ta krkovice je opravdu moc hezká. Udělám si z toho 3 plátky, nakrájím a na kousku másla si dám zapéct do trouby. Takže brambory, ty si uvařím v osolené vodě, cibulku teda nakrájím a i to zelí, až si vyndám ze sáčku, tak ho nakrájím stejně, tak i tu krkovici a pak se tady zase sejdeme. Cibulka je pokrájená a smaží se mi na kamnech. Krkovici mám nakrájenou na 3 pláty, tak si vemu kousíček toho másla a dám si to na tu krkovičku, protože s tím máslem to má velice dobrou chuť, takže proč si to trošičku nespříjemnit. A teď tu krkovičku dám na 30 minut zapéct na 200 stupňů do trouby a dosmaží se mi cibulka, tady mám pokrájené to zelí, tak si dám dusit zelí. Brambory ty jsem si dala taky vařit, takže by to mělo být společně všechno hotové. Když mám cibulku hezky do zlatova osmaženou, vyklopím si tam to pokrájené zelí, vyndám z toho tu kuličku, protože tu kuličku tam nechci mít. Takže si hezky dám zelí na cibulku. Přidám si tam 1 lžíci cukru, protože to zelí je kyselé. Promíchám. Tady máme ještě 1 kuličku. Bylo by to nemilé, kdyby ji někdo snědl a rozkousnul, protože je to nové koření. Promíchám. Brambory se akorát začaly vařit. A zelí 20 minut podusím. Až budu mít zelí měkké po 20 minutách, tak vlastně budu mít vařené i brambory a zároveň s tím budu mít hotovou i krkovičku. Takže u nás se bude moc uší, potom jenom obědvat. Je to opravdu rychlé a myslím si, že časově opravdu úsporné. Brambory mám dovařené, zelí podušené, takže si brambory lehce rozšťouchám. 1,5 kg těch brambor. Abych tam měla ale i ty kousky, takže to nebudu šťouchat moc, protože u nás to máme rádi s těmi kouskami těch brambor. Když mám brambory rozšťouchané, tak si tam vysypu to zelí podušené, zamíchám a lepenici mám hotovou. Krkovice, ta už je taky hotová, takže už jenom nám dát na talíř
a oběd mám hotový. No a tady už mám lepenici s uzeným na talíři. K tomu jsem si osmažila, nebo navrch jsem si osmažila jednu maličkou cibulku na ozdobení, kousek papriky, samozřejmě nesmí k tomu chybět dobrá nakládaná kyselá okurka a rychlý oběd a chutný oběd je na talíři. Lepenice s uzeným mě vyšla pro 3 lidi na 112 korun. 542 gramů uzené krkovice 76 korun, půl kila zelí 13 korun, kilo a půl brambor, kilo jsem kupovala za 12 korun, takže 18 korun dohromady, jedna střední cibule 2 koruny, plátek másla jsem počítala 3 koruny. Takže zhruba oběd pro 3 lidi mě vyšel na 112 korun dobrého chutného jídla. Krkovici, když jsem pekla, tak mi pustila trošku šťávy a společně s tím máslem mi udělala jemnou chutnou omáčku, takže tou jsem si přelila maso a trošku i ty brambory s tím zelím, takže tu lepenici. K obědu, k večeři vám přeji dobrou chuť, přeji vám, abyste se měli moc hezky a abyste se měli moc dobře. Tak ahoj příště.